Dámy a pánové, vy, kteří jste přišli tady za námi do Radio Café na Vinohradské 12, i vy, milí přátelé, kteří nás právě teď posloucháte na rozhlasových vlnách, vítejte po měsíci, který utekl jako voda u další dvojky u piana, tedy u poslechu a návštěvě, v případě vás, kteří tady sedíte s námi, pořadu, ve kterém se živě nejenom mluví, ale také hraje a zpívá. A to samozřejmě, jak název napovídá, především s doprovodem piana. Přivítáme tady, a to už za pár vteřin, našeho dalšího skvělého hosta, jedno z užitečných moderátorských, najmě pak rozhlasových pravidel říká, nikdy nespoléhej na to, že každý, kdo tě poslouchá, ví, kdo je tvým hostem, ať to jméno je sebeznámější. Takže například, kdyby si člověk povídal s Václavem Havlem, tím úkolem je vždycky říct, že to je spisovatel, dramatik, prezident a tak dále a tak dále. Někdy je to pokušení silné. Odpálit to jako na první dobrou jenom tím jménem. Ale protože jsem profesionál, budu se i dnes držet toho pravidla a tedy vám povím, že je tady s námi skladatel, zpěvák, kytarista, frontman kapely Olympic, pan Petr Janda. Dobrý odpoledne. Dobré odpoledne i vám, Petře, a musím říct, že tamto pokušení, jako, já totiž pochybuju, že je tady někdo, myšleno v republice a na Slovensku úplně stejně, kdo by si jaksi nezařadil Petra Jandu, když se to jméno vysloví. No, občas mě lidi nepoznají, já jsem docela tomu rád. Prostě na ulici mě třeba vynadá, že kvůli parkování a jsem někde blbě zastavil a vůbec jako vidí, že... Vidím, že vůbec mě v životě neviděl. Jo, a to jsou zrovna ty chvíle, kdyby se to hodilo, parkování policajtě. No, to je v pořádku, tak to má být. Čerstvý osmdesátník, mluví se o tom všude, můžu to tady říct já, kromě toho nejsme herečky, že jo, nejsme na to citliví. Já se s tím vytahuji. Je s čím taky, k tomu se ještě dostaneme, ale ty oslavy i mediálně, natož pak osobně, jsou očividně hodně náročné. Jako je to v pohodě ještě? No, není, já jenom tak pro vaši informaci, teď jsem to říkal manažerce, že jsem dostal jenom na internet 850 přání. To, tak si přes, a na telefon 250. Co teprve korespondňáky? Tak jsem se naučil kopírovat to díky moc. Tak tam kopíruju a jsem teď na 140, ještě mi tam chybí. Ale na těch 850 už fakt nemám sílu, tak se omlouvám. V případech, jako je ten váš, se vaši přátelé, ti, kteří by vás chtěli něčím obdarovat, dostávají jaksi do svízelné situace, že jo? Protože to přichází taková ta myšlenka, co dát muži, který má vše. Mě by tedy zajímalo, co potěšilo Petra Jandu, anebo případně ano. Potěší k 80. nám. Já jsem vydal novou desku, kde zpívám o tom, že všechno už mám a že co nechci, tak nehledám. Tak když se mi někdo zeptal, co mě má dát k narozeninám, tak jsem mu řekl, prosím tě, já mám rozdrbanou podložku pod myš. Protože jak máme ty papoušky, oni mi celou rozkousali, tak to bych si představoval. Když jsem to říkal asi pátýmu, tak jsem si říkal, hernajs, to se ještě rozkecá, takže jich můžu být klidně taky 100 těch podložek. Tak jsem každýho poprosil, aby vyndal po té podložky ten papír a něco mi tam namaloval, napsal, dal tam fotku. Tak jestli to dopadne, jak já si představuji, tak to bude moc hezký dárek. Čili jako nějaký dary a tak, jak jste říkal, to, co nemáte, to už nehledáte? No já samozřejmě teď jsem měl první oslavu rodinou, tam mě nanosili chlast, co já s tím, jo. Tak já... No já v tomto to směru totiž, v životě vypít, v tomto směru jsem vás chtěl pro dnešek uklidnit, my jsme vám nenachystali nic. No to je správný. Říkali jsme si, že to je jako v pořádku. Říkám všechno mám, já nic nepotřebuji. Mně stačí, že mi kdo hezky popře. To mě baví. Přejeme... Ale nesmí to být taky moc dlouhý. Ve 4 končíme, Petře. Slibuju. Kromě toho, vám už se přálo u nás v sobotu v Tobogánu a tak dále, mluvíme o vašich 80. už několik dní. Ještě mě napadá. A mám s tím vlastně z kapely, kde jsem až do loňského podzimu účinkoval, bohaté zkušenosti, kde jsem měl kolegy osmdesátníky a přes 80. A vidím takového člověka, jako jste vy, muž plný energie, muž plný elánu, muž v plném nasazení. Chodíte na srazy spolužáků? Cože? Na srazy spolužáků, jestli chodí. Možná se tam takhle ptají. Chodím. No, ano, na gymnázium chodím. Jaký na maturitu. To je? Ano, byl jsem. Skoro každý rok chodíme. My jsme si řekli, že už, když jsme měli 50, že už budeme chodit radši furt. Ale stejně ubýváme, no, samozřejmě. No mě totiž zajímá, jestli to je nějak jako dáno třeba tím ročníkem. Jsou všichni takhle ve formě?
Nejsou. Někteří jsou jako už opravdu hodně tím životem, abych tak řekl, pohrbený a pokřivený, už o tom mluví, no, ale ještě taky přilezou a někteří už se rovnou omluví. Je to smutný, no, čeká nás to všechny. A jsou to geny nebo je to práce? Co vás drží? Možná, že do určitý míry, že to je spojený jak ty geny, tak ta moje, ten můj životní styl, který je celý život překotný, je strašně rychlej a pořád něco dohání, taky to zpívám v písničce. Pořád něco doháním, vstávám časně ráno, tak to bohužel je. Kluci všichni myslí, že rocker se večer picne, vypije 12 piv, k tomu si dá 6 whisky a pak chrápe do oběda, tak to u mě teda opravdu nehrozí. Já se snažím chodit spát před půlnocí, což mi dělá do určitý míry problém, protože ráno prostě v 6:30 vstávám. No. Nemůžu to, potřebuji se vyspat, aspoň těch 6 hodin. No mě není 80 a vstávám 6:20, ať chci nebo nechci, nevím, co s tím dělat. Tak, dámy a pánové, naším hostem je Petr Janda, dvojka u piana. To jsou samozřejmě vedle povídání především písničky. Já tedy Petra poprosím, aby se přesunul k mikrofonu zpěvovému a ke kytaře. A protože jsme u piana, musím představit také muže, který bude dnes na piano hrát. To je Pavel Březina. Skraje týdne málo jsem ti vhod. Ve středu pak ztrácíš ke mně kód. Sedmý den jsem s tebou, i když sám. Osmý den schází nám. Pondělí máš důvod k mlčení. Ve středu mě pláčem odměníš. V neděli už nevím, že tě mám. Tužku nemít, nic mi nepovíš. Řekni prosím aspoň přísloví. Osmý den je nutný, já to vím, sedm nocí smíš, jen spíš, vždyť víš. Někdo to rád horké, jiný ne. A mlčky naše láska pomine. Ty řeknem v duchu každej sám, osmý den scházel nám. Tužku nemít, nic mi nepovíš, řekni prosím aspoň přísloví. Osmý den je nutný, já to vím, sedm nocí spíš, jen spíš, živíš. Prosím, aspoň přísloví. Osmý den je nutný, já to vím. Sedm nocí spíš, jen spíš, vždyť víš.
osmý den schází nám. Dvojka u piana. Ve dvojce u piana dnes Petr Janda, na piano doprovází Pavel Březina. Petře, já se svých hostů, protože často mluvíme o písničkách a o tom, jak písničky vznikají, ptám mimo jiné na jakousi hladinu sebekritiky při psaní písniček. A dodejme jenom jako informaci pro ty, kteří by nevěděli, že na vašem kontě je jich okolo tisícovky, nějaké takovéhle úplně astronomické číslo. Jaká je ta sebekritika? Jak daleko, jak si jdete při psaní písničky? Já jsem docela přísný, ale protože nejsem dost přísný, tak vždycky, když připravím písničky pro Olympik, tak to Olympiku dám, aby se k tomu vyjádřili a dokonce dostanu takový papír, kde mám napsané ty písničky podle názvu těch demáčů, že jo, to se bude třeba Ostrá, Blba, Veselá, Šikovná, ty písničky mají svý názvy a oni mi k tomu dají body a já pak podle toho vybírám. Ale musím říct, že se většinou shodnou, to je docela zvláštní. Tak to je taková velká kritika. Od nich to beru, jo. Od nějakých lidí, který neznám a nevím ani, jestli jim tomu rozuměj, tak jsem zdrženlivý, ale protože například, když jsme složili Želvu, tak jsme ji hráli před nějakou porotou společně s 10 dalšími songy a ta Želva skončila jako vůbec nejhorší písnička z toho repertoáru a asi 3 nám z té poroty říkali, to je tak blbý, to nehrajte. Tak jsme je poslechli, bohužel, dlouho jsme to nehráli. Takže je vidět, že se i dav může splest. Když jste použil slovo porota, tak já teď udělám takovou odbočku a říkal jsem si, jestli se k tomu dostanu nebo ne, ale teď jste mi jako tím nahrál, tak musím. A ještě Želva vzpomínání, to je prostě, no. To už je prostě strašně dávno. Ale já jsem poměrně nedávno zjistil, nebo se dozvěděl, že a teď náhodou, kdyby nás poslouchal někdo, kdo by si nepamatoval, tak za totáče muzikanti chodili na přehrávky, divadelníci. A teď jako tam někomu, o kom si mysleli jaksi lecos, tak museli zahrát ty věci a oni řekli, jestli můžou nebo nemůžou hrát. Že? A co se nestalo? Petr Janda, pokud jsou mé informace správné, byl jednou přizván na tu druhou stranu, tedy býti tou porotou při... To bylo takové jako opakování toho, jestli... A šlo o plastiky, o kapelu The Plastic People of the Universe. A já vím, že cílem bylo je zakázat. A vy jste byl jeden z těch, kteří se postavili za plastiky. Vy jste jaksi byl proti tomu. Já jsem na ně bojoval, jim komplikovat. I když, abych prohřech, moc mě jako neoslovili, jo, ale přesto jsem na ně bojoval z nějakého principu, nějaký spravedlnosti. Měl jsem pocit prostě, že k tomu tam ta porota od toho tam není prostě, i když tam vlastně byla od toho. A já jsem spíš myslel, že bychom jim měli pomoct. Ale to bylo taky poslední večer, první a poslední, kde jsem na té porotě byl. Pak už jsem tam nikdy nešel. No, mě z toho bylo úplně zlé prostě. To je totiž jako jasný. No. A já jsem si říkal, když vy jste se postavil za ty plastiky, mělo to nějaký následky i pro vás? Kromě toho, že už vás nepozvali. Ne, ale pro plastiky to nemělo vůbec žádný, protože plastiky stejně nepustili, jo, kde to bylo úplně jedno. Takže celá moje bitva, která tam... Takže to trvalo to hodiny prostě. Přemlouvání té poroty, tam byl jeden takový tvrdý, který říkal, že to nemá žádný smysl a že to je blbý a tak furt. A já jsem prostě bojoval, tak jsem si, že to vyboju, tak se mi to povedlo. Tenkrát si pamatuju, že z těch 3 dostali 2, to byl velký úspěch. Mimochodem, vy jste s Olympikem takový přehrávky museli absolvovat taky nutně. Jaký to bylo hrát pro těch pár? No, blbý to bylo. Bylo to nepříjemný, protože hlavně bylo důležité vědět, co se děje v politickém světě, v tom komunistickém. Jo. Takže jsme si ráno předávali informace ve smyslu, kdo je předseda vlády a hlavně, kdo je předseda strany. To nikdo z těch rockerů ani netušil. Že jo. To nám to bylo v podstatě úplně fuk. A kdo je ministr kultury, to nám bylo taky fuk, jo. A kdo je nějaký prostě předseda čehosi, jakéhosi spolku. Tak to jsme všechno vlastně degovali, ale přesto na ten den, který jsme chtěli hrát, tak jsme se tyhle ty voloviny naučili a oni nám dávali záludné otázky, jo. Třeba zeptali, kdo je předseda komunistické strany Nigérie, to jsme samozřejmě nevěděli. Ale jo, z pohledu muzikanta, jistě snad i Slajk pochopí, že jako to, jestli to muzikant ví nebo neví, to na jeho hudebním výkonu opravdu nezaznamená vůbec žádný problém.
No, ještě to snad jsem měl na mysli, jako ještě o něco víc pro toho muzikanta, který je zvyklý hrát pro desítky, stovky, tisíce lidí, kteří přišli na něj a přišli kvůli té muzice. A teď tam prostě sedí nějakých 5-6 jako chlápků a tváří no, se, že na mě to záleží. Atmosféra byla blbá prostě. Ta atmosféra byla ponurá. Všichni se vlastně trošku báli, protože těžko si lze představit to, že by třeba někomu ze slavných muzikantů, což se občas i stalo, že prostě řekli, že to neudělal, jo? Že to prostě, že ať si najde povolání, že prostě muziku dělat nebude. To bylo nespravedlivý strašně, já jsem to tak bral a trvalo to vlastně od nějakých těch 70. let až do konce 80. let to trvalo. No, ještě, že už je to pryč. My ale se vlastně teď v té době, možná ještě o kousek dřív, pozdržíme i s tou další písničkou. Once I Had Mademoiselle Paris by měla být na programu, což mě ohromně těší, protože jsem znal jiný kapacák a byl to fantastický ano. Chlapík. To je zajímavý, ten jí proslavil. No, on jí proslavil, on mi ukrad, jo, abych byl přesný. No ale i tak jí proslavil. My jsme ji natočili a já jsem se hodlal jí naspívat a najednou přišel Jeník a on byl vždycky takový, kňoural prostě. Džangoušku, já bych si to rád zaspěl, kam proč, to je moje písnička, já vím, ale já bych to, a teď ti zvukaři se do toho pustili a kapela, jsem říkal, tak pojď, takže si to zaspíval, já jsem si to zaspěl až o 20 let později teda. A dnes ve dvojce u Piana poprosím. Já občas zpívám, no. Tak já vás o ní požádám právě teď. Mimochodem, kdo si vybavujete, nebo jste znali Jeníka Pacáka, tak ten, když přišel, tak musel při podobné žádosti udělat takovej pohled, že tomu nešlo odolat. Petr Janda. Kapse jeden frank, jsem nejbohatší z bank na cenou. Mám víc než krupiér, stíny sakrkér nade mnou. Láska je úděl tvůj, pán Bůh tě opatruj. Bonsoir, mademoiselle Paris. Bonsoir, mademoiselle Paris. Znám a bulvár Saint-Michel a tam jsem včera šel s Marie-Claire. Vím, jak zní spoust krásných žen ta slůvka každém. Láska je úděl tvůj, mámu tě opatruj. Bonsoir, mademoiselle Paris, bonsoir, mademoiselle Paris. Bonsoir, mademoiselle Paris. Bonsoir, mademoiselle Paris. Ah. Tady je dvojka u Piana. Naším hostem je dnes Petr Janda.
Na piano hraje Pavel Březina, který je součástí Olympiku od loňského podzimu, tak nějak, pokud si to dobře vybavuji, předloňského jara dokonce. Pavle, já teďka Petr odpustí jako hlavní hvězda odpoledne, ale musím zajít za tebou, protože já když jsem nastupoval do Spiritual Quintetu kdysi dávno, tak mi to připadlo jako, že nebo já jsem si připadal jako kdyby nějakému týpkovi prostě z okraje Liverpoolu zavolali najednou, jestli si jako nechce zahrát se Stonama, nebo něco takového. Bylo to podobný? Bylo to podobný. A kam mi nezavolali? Byl to konkurs, no. Byl to konkurs. Já jsem ho teda sledoval poctivě, no. Musím říct. Akorát mi nedošlo, že už je to tak jako... No. A jaký, vlastně to bylo? Jaký to bylo? Jaký na konci května to bude 2 roky. No, a ty, jako byli tvrdý? Dva roky, no. Bylo to skvělý. A tvrdý byli, nebo já teď, ty se tak usmíváš pro rozhlasové posluchače, tvrdý. Pavel se tak usmívá, že nevím, co může říct, nebo nemůže. Peťo, můžu říct všechno? Může říct všechno. Ne, no, většinu. Jsou moc hodný na mě. Takže super. Dobře, děkuji, ideální respondent. Pavel Březina, tak vrátím, ano, ses rozpovídal, vrátíme mikrofon Petrovi. Peťo. A mě napadá, Petře, jestli jste přísnej šéf v kapele, jestli vaše slovo je zákon. Ježíš, to snad ne, to by chraň pánbu, to určitě ne, ale myslím si, že moje argumenty jsou vždycky tak přesvědčivý, že když něco tam není úplně jak podle mého důsta, ale já se nechám rád ukecat, když to má smysl hlavu a patu, tak v kapele je normální, demokracie je běžná, i když samozřejmě jsou tam určitý věci, kterou kapelu ani nezatěžují, to jsou takový spíš, řekněme, věci administrativní a programový a co bude dál. A hledám tu filozofii pořád, aby ta kapela měla nějaký pohled do budoucna. To je totiž asi nejtěžší, jo, aby kapela, aby když je už úspěšná tolik let, aby ještě měla chuť něco dělat novýho. Protože znám kapely, které 20 let, 30 let nanatočili písničku a furt hrajou to samý. To pro mě není prostě. Jo. A měli jsme takový v kapele problémy s tím, jestli budeme teda dělat nové věci, anebo budeme hrát ten fundament, což by nám asi vystačilo. Ale ne tak jako teď, že asi by to bylo po malých klubech a tak. Tím, že my děláme, my jsme natočili za 8 let, jsme udělali asi 7 alb, což je fakt úžasný. A ještě já jsem udělal to solový album teďko. A letos konečně vyjde jenom to solový Olympik, nic novýho nenatočí, protože máme 60 let Olympiku a vyjdou nějaký kompilace, budou to bloky, bude to 6 alb po těch dekádách, tam budou ty nejlepší písničky. Já jsem to nevybíral, kdyby se vám tam zdalo, že je tam nějaká písnička, která není úplně nejlepší, tak se na mě neobracejte. My se k těm novinkám ještě určitě dostaneme, stejně tak k blížícím se oslavám 60. Olympiku, ale ještě bych se rád zastavil, možná jako trošku přeskakujeme, ale ono, když se někdo muzice věnuje 60 let, nebo přes 60 let, no, tak se to nedá pojmout všechno během hodiny, ale vy také provozujete dnes už velmi věhlasné studio. Proč jste se rozhodl udělat si studio? Bylo to proto, že jako doma v papučích se líp dělá? Nebo proto, že studio kvalit, který jste potřeboval, tady tehdy nebylo? Já si myslím, že to je touha každého muzikanta mít studio. Dneska je to samozřejmě mnohem jednodušší, než to bývalo dřív. Já si myslím dokonce, že každý chirurg chce mít doma operační sál a každý zubař chce mít doma zubarskou vrtačku, jo. Já si myslím prostě, že to tak je. Vím, že spousta lidí, kteří jsou stružej, nebo jsou ty strojní zámežníci, že mají doma vybavenou dílnu. To je touha to mít doma prostě. A já jsem měl takový studíčko už v 80. letech, ale to se ty věci scháněly zaprvé špatně, pokoutně a většinou takový už vojetý kusy, který už nikdo nechtěl. Bylo to strašně drahý, protože ta koruna neměla žádnou cenu, že jo. A teprve pořádný studio jsem vybudoval vlastně až po roce 90, kdy jsem si řekl, že udělám studio, který bude mít opravdický světový parametry. A to se mi povedlo. To studio není už v takovém zápřahu, jako bývalo dřív, protože dneska je studio si udělat doma velmi jednoduchý. Dneska vám stačí nějaký počítačový program, který by se měl kupovat, ale spousta lidí to ukradne, takže to má skoro zadarmo. No a půjčí si nějaký dobrý mikrofon a všechny ostatní zvuky si vybere z těch pamětí, z těch, co jsou, no a točí. A některé výsledky jsou docela hezký, takže dneska už to není exkluzivita.
My se dostaneme k další písničce, bude to jedna z těch novějších, ne-li nejnovějších, jenom mě napadá, to je zajímavá jako teorie s tím, jak třeba ten chirurg chce mít doma ten operační sál, to bychom došli k zajímavým, jako kdybychom šli profesi po profesi, jsme došli k zajímavým, jaksi příkladům. Co třeba? No. Co třeba? No dobře, zmíním něco jiného, než co si myslíte. Napad mě třeba takový jako zřízenec pohřebního ústavu, že bych chtěl mít malinký krematoríko třeba doma. No, dobře, no. Nebo něco takového. To nevíme, třeba to tak je. Třeba. Každý máme nějakou úchylku. No, je možný, no. Třeba někdo lehává v rakvi, jestli to trénuje už třeba. Pojďme radši hrát. Ta písnička, která teď zazní u starého Hrocha. Možná k té písničce něco řek. Já hodně často myslím na to, jak ten průběh toho života, co mi dal, co mi vzal, a já jsem přišel na to, že mě některý členové kapely, kteří zemřeli, opravdu chybí, jo, prostě. Ne snad v tom hraní, to se dá nahradit, ale jako lidi mě chybí. A tak jsem přišel na to, že udělám takovou písničku o tom, jak se s nima znova setkat. A přišel jsem na to, že jdu jako po starém městě, to nemusí být v Praze, to může být kdekoliv jinde. A že tam je hospoda u starého Hrocha, protože se mi to rýmovalo, ten Hroch, jo. Krásou se kochám, je tam hospoda na rohu u starého Hrocha. No a tam stojí takový dva divný bodyguardi, lidi se jich bojí, oni vypadají divně, a oni mi řeknou, že mi tam nepustí, že to je jenom pro VIP. A já tam tak koukám, slyším ten Big Beat, tak mě zajímá, vždycky mi to zajímalo, kdo tam hraje a jak hraje a tak. Tak jsem se tam nakouk, jedno to okno nebylo úplně zahalené a teď se koukám do té tmy a teď tam vidím ty hráče, kteří už nežijou. Tak si uvědomím, že koukám, kam vlastně koukat vůbec nemám, a pak mě to dojde a začnu utíkat pryč, protože najednou vidím, že ty bodyguardi, co tam hlídají, že mají pod čepičkou rohy, tak to je takový. U starého Hrocha písnička, kterou si poslechnete jako další v pořadí je dnes ve dvojce u piana od Petra Jandy. Já mám tresátko, kam jsem si dal. Coural se městem, krásou se kochám, na rohu hospoda je u starého Hrocha. Okna jsou temný, za nima to duní a nějaký dobrej Big Beat je slyšet, že umí. Já mám času dost a mám dnes času dost. Tak já se mrknu, protože to tam hraje, a pivko na baru si objednám hned z kraje. Dva ostrý hoši u vchodu stojí a vypadají divně a lidi se jich bojí. Já mám času dost a já mám času dost. Mám chuť tam jít, poslouchat žít, hlava mi tohle to nebere nic víc. Mám to dost, dostal jsem zlost, že pre mě do sálu nepustí, že je to jenom pro VIP, ach jo. Závěsy v oknech jsou zatažený, v jednom rohu, ale kousek zatažený není. Tak se tam dívám, něco mě nutí, a co vidím, není jen tak zahlédnutí. Já mám času dost a mám dnes času dost. Yeah. Já mám času dost. Já mám času dost. Temná je stage, zírám tou tmou a postupně poznávám hráče, co tam jsou. Nejsem si jist, anebo jsem, a na vyřívání peroutka Ferda do klapek vlátí Béna Berka, jo. Stál jsem tam dlouho a nevěřil svým očím, skoro to vypadalo, že už dovnitř kročím. Pak mi to došlo, já vzal na ramena nohy,
Ti kluci od baru mají pod čapkama rohy. Já mám ještě čas. Já mám ještě čas. Já mám ještě čas. A než mě vezme děs. Dvojka u piana. Petře, teď vás poprosím, klidně zůstaňte sedět. Jestli je to možný, půjdeme vlastně za chviličku na další píseň, protože ten čas jako nepříjemně letí. Ale vzal jsem do ruky i ten váš mikrofon na mluvení, protože mě zajímá 100 tisícovkou písniček, 60 let kapely, ohromné množství úspěchů, studio nahrávací, pedagogická činnost, na kterou bych se rád za chviličku zeptal. Je nějaký... profesorem jsem se no to já, to, no. Dostanu se k tomu, všechno to vám. Se s tím, mám ale to tam napsáno, Petrianda profesor. Dobře děláte. Je nějaký muzikantský sen, který se vám nepodařilo splnit? Jistě, tak těch je plná řada. Já jsem si myslel, že se Olympik stane slavným podobně jako Beatles a pak jsem zapomněl, že je tady ta železná opona, že jo. A pak jsem si od nějakých později jsem si začal říkat, že bych strašně chtěl, aby se mi nějaká písnička ve světě proslavila. To už jsem jako spadnul dolů. V tomhle věku už chápu, že už nebudu někde na světě slavný, ale písnička by se mohla nějaká proslavit. Tak to je můj sen. Teď nevím, jestli to by bylo depresivní, kdybych řekl, vzpomeňte si na Vincenta van Gogha. No sice se toho nedožil, ale jak to teďka je. Třeba to přijde s tou písní. Já vás poprosím o tu další, což si myslím, že by mohl být jako dost žhavej kandidát. Jo, tak můj oblíbenou písničku. Otázky, jo? Kolik mám ještě dní, než přijde poslední, jak dlouho budu zpívat a hrát. Kolik je na zemi cest, kterou mám dát se vést, nebo už myslet mám na návrat. Posečkej lásku má okamžik, vždyť svět je veliký otazník. Pořád se jenom ptáš a odpovědi ty se nedočkáš. Já jen vím, v zimě strom neb kvete v létě sníh, nepadá v noci je tma, rád ty mám, je neptejí se proč. Nevím sám. Kde je tvůj dětský smích a proč je láska hřích, kolik jen váží bolest člověčí. Proč je zlato drahý kov a proč je tolik prázdných slov? Proč chce každý být největší? Posečkej lásko má okamžik, vždyť svět je veliký otazník. Pořád se jenom ptáš a odpovědi ty se nedočkáš. Já jen vím, řeky proud učí dál, v žilách krev pěnivá, kdo mi tam dal, rád tě mám, je neptejí se proč, nevím sám. Kolik je slunci let a milion nebo pět a myslíš, že zítra ráno vyjde zas.
kolik je ulic měst a proč mi kytky kvést, proč nikdo neslyší můj hlas. Oh, oh, oh. Pa, da, da, da. Petr Janda. Host dnešní dvojky u piana, a to host velmi vzácný. Pokračujeme ve vysílání z Radiokafé na Vinohradské 12 a vy, pokud nás posloucháte na rozhlasových vlnách, tak vězte, že posloucháte živé zpívání a hraní Petra Jandy. Ta pedagogická činnost, 7 let jste učil kytaru. To bylo zajímavé, no. Já jsem si musel sám vypracovat nějaké osnovy. Já jsem měl poměrně volný pole působnosti. Já jsem se dohodl s ředitelem té škárny, té konzervatoře, že budu učit to, co umím. To znamená, že budu učit i teoretické třeba předměty, ale hlavně kytaru, a budu učit taky, jak se skládat písničky, jak se vyplňují smlouvy. Ty muzikanti jsou na tohle takový lajdáci. Podepíšou něco, pak nedostanou žádný peníze a divějí se, že jo, tak i takovýhle věci. No, ale hlavně jsme hráli a to bylo krásný. A já jsem si vytvořil vlastní etídy, vlastní program a spousta těch kluků, který jsem u mě učili, tak je potkávám s těma různýma kapelama. Mám z toho strašnou radost, že se jim to povedlo, že, nebo mně se to povedlo. Dá se naučit napsat písničku? Jako dobrou? To se těžko jako takhle za 5 minut řekne, my jsme to probírali další dobu. Já nemyslím návod, jako jestli to lze nebo ne to naučit. No tak lze všechno, že jo, no je to obtížný. Každá písnička má jinou historii, jinou chronologii, jiný momenty, že jo, někoho to napadne. Znám některý kluky, který složili písničku na základě nějakého šíleně smutného příběhu a povedlo se jim, a taky znám písničku, který složili na šíleně smutném příběhu a vypadá to tak, že se tomu lidi smějou. To je prostě opravdu obtížný. Ty hranice jsou od vidím do nevidím, ale já jsem toho názoru, že ta studna je poměrně prázdná už. Už jsem to někde říkal, že pár pramínků, tam ještě někde kolotán v té hluboké studně a třeba ještě vybrat, vyždímat, co z toho jde, ale jinak v té přemíře, protože dneska neskládá jenom hudební skladatel, dneska skládá každý ajťák a každý, kdo se naučí s počítačem. Dokonce skládá lidi, kteří neumějí ani brnknout na žádný hudební nástroj. No a tak je teďko teda převážně, abych tak řekl. No. A my jsme druhý, no. Já bych se ještě zastavil u jedné položky, která je s vámi neodmyslitelně spjatá, jenom mám pocit, že se jako málo zdůrazňuje, a to sice to, že z mého pohledu jste fenomenální kytarista. A mě by zajímalo, mimochodem stejskání, vaše instrumentálka kytarová, to byla svého času prakticky povinná literatura pro řadu muzikantů. Moji studenti se učili. Kteří hrajou a učí se na elektrickou kytaru. Dal by se z vašeho pohledu nějak charakterizovat váš styl hry na kytaru, protože třeba když slyšíme Garyho Moora, poznáme, že je to Gary Moore. Když slyšíme George Harrisona, poznáme to. Jak to je s hrou Petra Jandy? V první radě bych řekl, že já jsem hrál 9 let na housle a od nějakých 13 let jsem hrál na kytaru, která mě teda neskonale víc bavila než ty housle. I když housle považuji za nejkrásnější nástroj vůbec a opravdu se vyznám v literatuře houslový, poslouchám koncerty, dokonce umím zaspívat, když na požádání s Pavlem Šporzlem si říkáme, jaká je třetí věta třeba Mendelsohna nebo druhá věta Vivaldiho, a hned to, a je to někde docela komický. Takže já mám k té vážné muzice strašně blízko a vždycky tak jsem chtěl, aby ta kytara hrála jako housle. To byl takový základ, což samozřejmě zpočátku nebylo možný, protože to brnkalo jak tady ta akustika, ale pak, když přišla elektrifikace kytar a přišly ty různé krabičky, tak najednou se to začalo přibližovat a někdy se mi opravdu povede, že to hraje a zpívá jako housle. No ale musím říct, že já jsem té kytare se věnoval a věnuju dodnes velmi často, velmi jako silně, neustále cvičím, ještě pořád
už teda je to slabší, ale už ještě si pořád říkám, že chci být nejlepší kytarista na světě, ale to už teďko je fakticky hodně slabý závan typ toho přání. Ale leta se to říkám a to je takový ten motor, který mě žena, že vždycky, když mě něco napadne, tak se to snažím nacvičit, nadřít takzvaně. Některé věci mi jdou, některé mi nejdou a ta kytara je dneska už tak rozkročená, že jsou kytaristi, kteří hrajou jedním prstem, hraje skvěle, jsou kytaristi, kteří hrajou trsátkem, hrajou skvěle, jsou lidi, kteří hrajou prstama, taky hrajou skvěle, jsou lidi, kteří, já nevím, hrajou tak či onak, že ta kytara prostě má tolik možností, žádný jiný nástroj, tolik možností, ani ty housle už toho tolik nemají, protože nemají tu elektriku. Teďka nevím, jestli by klavíristi úplně souhlasili. Pavle... Klavír jsem samozřejmě studoval na konzervatoři, nikdy mi to nešlo. To je nástroj, který mě... Hrál jsem klarinet, hrál jsem saxofon docela slušně, ale žestě trumpeta mi nikdy nešla a nešlo mi nikdy piano. Zahraju samozřejmě. Zahrál bych vám a možná byste si mysleli, že na to i umím, jo, ale neumím. Za chviličku další písnička, ale ještě musím říct, že já jsem si říkal, jestli máte jako nějakého koníčka. A pak mi jako říkal jsem si, že to jsem nikdy neslyšel, jestli Petr Janda třeba kouří fajfku, nebo je myslivec, nebo něco, tak, že jo, takový rybář, takovýhle ty věci. Já mám muziku. No a to, teď jsem k tomu došel, to budou ty kytary, muzika a kytary. No ještě, že tak. Petr Janda si opět sedá ke kytaře, ale samozřejmě vedle piana. Za pianem sedí Pavel Březina, jeho spoluhráč. Dvojka u piana. A Petr Janda má slovo. Pojď. Kdo tě líbá, když ne já? Kdo tě hlídá, když ne já? Okno přízemí je zavřené i dnes, lásko má. Kdo ti zpívá, když ne já? Kdo tě mívá, když ne já? Okno přízemí je zavřené i dnes, lásko má. A v jeho lesku vidím přicházet sebe ve věku 15 let. A znovu říkám spoustu něžných vět. Ty, já, jsme my a náš je svět. Kdo tě budí, když ne já? Kdo tě nutí, když ne já? Okno přízemí je zavřené i dnes, lásko má. Sebe ve věku 15 let. A znovu říkám spoustu něžných vět. Ty, já, jsme my a náš je svět. Kdo tě hladí, když ne já? Kdo tě svádí, když ne já? Kdo tě zradí, když ne já? Ty, já, jsme my a
svět. Živě v Radio Café na Vinohradské 12, živě ve dvojice u Piana. Už jste zmínil tu novou desku, jak bylo řečeno, není to deska Olympiku, ale deska Petra Jandy. Můžeme si říct o kousíček blíž a víc, co na ní je? Jaká já je? Musím, samozřejmě, já jsem natočil třetí solovou desku. To znamená, že jsem měl takovou představu, že teďko natočím desku úplně jinak, než jsem natočil ty předchozí a taky než točím písničky s Olympikem. Tak jsem si řekl, že použiju vlastně všechny, a už jsem tady dneska o tom mluvil, že moje láska jsou housle, takže natočím takovou desku, kde budou ty různý styly nějakým způsobem prostě natočený. Zastoupený. Zastoupený, ano, děkuji. Tak jsem si říkal housle, tak co bych tak použil houslí na Patně Bachu dvojkoncert, demol, který jsem hrál s tátou a s mým učitelem na housle, který je světoznámý, je krásný, je to barokní hudba, nádhera. Tak jsem požádal Pavla Šporcla, to je můj velký kamarád, prostrašně si rozumím právě přes ty housle a taky spolu hrajeme tenis občas. No a tak jsem si říkal, to je jedna věc. Pak jsem si vzpomněl na konzervatoři, jsem chodil na skladbu, Masourkově ještě, tak profesorovi Neumannovi, který pak byl ředitelem Pražské konzervatoře, tak jsem pro ně dělal jednu kontrapunktickou etídu takovou a jemu se to líbilo a mě teda taky a tam mi zůstala v hlavě a to byla taková jazzůvka, tak tu jsem použil a použil jsem, zavolal jsem Biklickýmu, což je prostě hvězda jazzového klavíru a bicí a basu tam hrál Tonda Gondolán. To mě hrozně potěšilo. To hrál taky s Gotem a to je opravdu skvělý muzikant. Leta žil v Austrálii. No a pak jsem potřeboval folk, flétnu, tak jsem použil svého vrstevníka, kamaráda Jirku Stivína, to je hvězda světového charakteru, světový prostě, no tak a tak dále, takhle jsem tam pokračoval. Takže tam hrajou různý lidi, různý nástroje, dokonce je tam akordeon a taky jsem tam použil Dobrý večer kvintet, mi tam zpívají takový pětivokál. Ta deska je velmi pestrá a bál jsem se, že kritika jako pro nesourodost, že to nemá jako žádnou stylovou linku, že mi to natře, ale zatím, co jsem slyšel z čety recenze, tak naopak jsem sklidil velkou pochvalu, tak mám z toho radost. Teď je to zase, abych byl moderní in, vychází muzika na vinilu, na LPčkách. Koupíme si i tuhle desku na vinilu? Nebo ne, na vinilu, LPčko? To vychází, ale ty desky na vinilu už, myslím, že posledních 5 desek nebo 4 jsme vydávali určitě na vinilu. Takže tahle taková, taky. Ale byl jsem v Americe, tam jsou celý oddělení obrovský vinylový desek, což před 3 lety, 5 lety se tam desky vůbec neprodávaly už. Tak nová deska, zase právě o ní teď mluví Petr Janda a ještě aspoň minutka, dvě musíme věnovat 60. Olympiku, ano, které jsou na dosah ruky. Šňůra, která bude zakončená samozřejmě v Praze, v Lucerně. Jak to bude vypadat? Ona začne Lucernou. Začne Lucernou. Ano, to bude první a druhý koncert. Bude to, já jsem připravil takovou scénu ve smyslu, že udělám jako obejvák a že tam pozveme lidi k domů, k sobě domů, protože už to jsou, víte, my už tolik těch fanoušků známe. Máme fanoušky, který chodí prostě na každý koncert. Ale nejenom v Praze, ale dokonce máme kluka ze Slovenska, dokonce máme kluka z Německa, který jezdí prostě, ten neumí ani slovo česky. Já mu říkám, proč sem jezdíš? Kde jsi na to přišla, že ta Olympik je tvoje kapela? Ty těch kapel je tolik. To jsou fakt ohromné věci. Takže my uděláme, pozveme ty lidi prostě do toho obýváku a tam jim zahrajeme žádný experimenty, jeden hit za druhým, všechny známé písničky, budou tam hosti, původně jsme nechtěli, nakonec jsme teda podlehli
podlehli veřejnosti, že tam budou nějaký hosti. No a já si myslím, že to bude krásný koncert. Já o tom nepochybuju. Poslední písnička dnešní dvojky Upiana, o kterou požádáme Petra Jandus, který je tady u nás s Pavlem Březinou, který hraje na piano. A tahle písnička, Vlak, co nikde nestaví. Tak. Jo, vagony spí po traci kolej chvílí, monotónním rytmem kol. Sedím tu v koutě už po žádnou chvíli, když mi rock and roll. Teď už vím, co to každý ví, tenhle vlak nikde nestaví. Ona mi dává do mě. Jo, najednou jí mi to, že byl jsem jak bázen a jsem šťastný právě tím. A tím, že se můžu vést po týhle dráze a 20. století. Teď už nám to, co každý ví, ten vlak nikde nestaví. Líní, průočí a cestují tím fóry vypraví. Ona mi nemá do lůvěhu. Jízda nekončí a tenhle ten vlak nikde nestaví. Nestaví, nestaví, nestaví. Průvočí, cestující fóry vypráví, ona mi doma dolů vyhuje. A jízda nekončí, a tenhle ten vlak nikde nestaví, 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 já, ona mi doma dolů vyhuje. Dámy a pánové, dvojka Upiana a Petr Janda, na piano hrál Pavel Březina. Pánové, bylo to skvělé. Máme ještě pár vteřin. Petře, musím se zeptat. Petrovi Jandovi je dneska 80 let a 2 dny. Charles Aznavour vystupoval i po 90. Chystáte se na něco podobného? Určitě. Já mám připravený koncert ke stovce. Jasně. Kde já to jsem, bude? Já jsem teda... V Jevanech na propasti. Já když jsem slavil 70 let, tak jsem říkal, že manželce, jako, že už nebudu slavit ty, vůbec ty ročníky, jedno, taky to neslavím, že budu slavit až stovku. A když pak jsem se viděl, jak ty moje vrstevníci odcházejí jedným po druhém, tak jsem říkal, hele, vem tu 80, abych tam nakonec na té stovce nebyl sám. Takže uvidím, no. Milí přátelé, Petr Janda, dnešní dvojka Upiana. Na piano s Petrem Jandou, Pavel Březina. Milí přátelé, vážení posluchači, to byla dnešní dvojka Upiana. Ještě jednou Petr Janda, Pavel Březina. Vy se podívejte po nové desce Petra Jandy. Koukněte se po vstupenkách na šňůru Olympiku k 60. narozeninám. Uděláte radost nejenom Petrovi a nejen Olympiku, ale především sobě jako posluchačům. Vám, milí přátelé, tady v Radiokafé 12, v Radiokafé na Vinohradské 12, moc děkuju za pozornost. Ano, vy jste vytrvalí s tím tleskáním. Chci vám říct, že máte ještě minutu, co musím hovořit, ale velmi rád to udělám, protože ta minuta je čím vyplnit. Já chci jenom říct za sebe i za dvojku, že si moc vážíme toho, že naše pozvání přijímají vynikající hosté, v dnešním případě Petr Janda. A děkujeme vám, protože je to živé hraní, je to živé povídání. Bez vás jako publika a bez vás u rozhlasových přijímačů jako posluchačů by to nešlo. Opravdu si toho vážíme. Příště se uvidíme za měsíc. První středa v měsíci, kdy dvojku Upiana můžete pravidelně poslouchat. To je jako výborné, opravdu. Já jenom rozhlasovým posluchačům musím říct, že to není natočený. Opravdu tady tleskají u kavárně. Takže první středa v měsíci, kdy se pravidelně scházíme u Upiana, vychází na 1. června.
A 1. června, budete-li chtít, se tady sejdeme opět a naším hostem bude tentokrát zpěvačka Leona Machálková. Takže vás srdečně zveme k poslechu i k návštěvě. Děkujeme moc krát, Petr Janda, Pavel Březina, od mikrofonu se loučí Jiří Holoubek, mějte se moc hezky. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.